Městská společnost technologie hlavního města Prahy obměnila svůj vozový park. Na základě výběrového řízení zakoupila 12 vozů, které budou sloužit k zajištění preventivní údržby a oprav veřejného osvětlení. My jsme dosud pracovali s pronajatými vozidly, která jsme si nemohli zejména ve vnitřním prostoru upravit podle našich potřeb, a slavit budou dneska určitě naši technici, protože jsou to vozidla komfortní, jsou vybavená klimatizací a zvýší naši akce schopnost ve vztahu k pražskému veřejnému osvětlení. Nová vozidla mají pohon na stlačený zemní plyn. Díky tomu mají mít nižší vliv na znečištění ovzduší. Já jsem rád, že vlastně naše společnost, která vznikla teprve před 2 lety, tak kompletně je provozu schopná i vlastní technikou. Tady tímhletím nákupem a nákupem vlastních plošin a vlastních dodávkových vozidel dochází k absolutní soběstačnosti na základě vozového parku technologií hlavního města Prahy. Zároveň město v rámci své koncepce v oblasti energetické strategie přistoupilo k tomu, aby právě ty dodávková vozidla byly kompletně na CNG a byly tak nižší emisní náklady, které z těch vozidel jdou právě do pražského vzduší. Mimo nových menších dodávkových vozů má společnost ve svém vozovém parku také například pojízdné dílny nebo plošinová auta. Přijde ještě 8 plošinových aut na 5-tunovém podvozku, ale ta nesmí například do historického centra nebo do parků, takže máme všechny kategorie, které potřebujeme. Pořízení 12 nových vozidel vyšlo pražský magistrát na téměř 6 milionů korun. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.